Akcie. 10 z 10, určitě v dlouhodobém horizontu. Krypto. 1 z 10, příliš rizikové aktivum. Životko. 10 z 10, určitě nám řeší složité životní situace. Dip. 10 z 10, musíme myslet na spoření na stáří. Starý penzijko. 3 z 10, pro starší lidi určitě důležité, pro mladší výhodnější nový produkt. Trading. 3 z 10, pro zkušené investory, ale příliš rizikové. Dluhopisy. 2 z 10, příliš rizikové, ale můžou být součástí portfolia. Finance od lidí od Ivety Pechové. Samozřejmě 10 z 10. Máme velmi kvalitní tým. Auto značky Mercedes. 8 z 10. Nápoj Fanta. 5 z 10, příliš mnoho cukru. Fotbal nebo hokej. Samozřejmě hokej. Tak tady to ukončíme.